Kdysi dávno bydlel člověk na louce a neměl na to ani stavební povolení. Zpočátku to nebylo špatné, ale nic není dokonalé. Pálilo ho slunce, máčil ho déšť a kousala ho všelijaká havěť. A do toho mu říká jeho žena. Koukni, i ten blbej medvěd má jeskyni. A tak začal vývoj architektury. V jeskyni to zpočátku docela šlo, ale pak žena opět kousavě povídá. Venku to bylo lepší, tady není nic. Udělej něco. A tak se zrodilo umění. A dodnes jsme se ho nezbavili. Jeskyně byly brzo velmi oblíbené, ale bylo jich tak málo a někde nebyly jeskyně vůbec. Člověk si musel nakonec postavit vlastní jeskyni. Ale nebylo to vůbec snadné. Stavilo se ze všeho, co bylo po ruce. Někdy to nebylo úplně dokonalé, ale člověk se nedal a nakonec začal stavět z kamene. I to, jako vše, mělo své mouchy. A tak vznikla klenba. Klenba je vážně užitečná věc. Uděláte z ní okna, dveře, vrata i celý dům. Kdo umí, ten umí. Klenout se dá i kolem dokola. Ale stavět se dá i jinak. Člověk se rychle naučil postavit si z dílů, co si umanul. Bylo to fajn, ale něco tomu pořád chybělo. A když už si nevěděl rady, pomohla příroda. Když už nestačilo bohatství tvarů, tak si člověk vzpomněl, že má i barvy. Zkoušel, co s nimi dokáže, a dokázal toho skutečně hodně. Člověk zjistil, že ho stavění baví.
stavěl víc a větší stavby. A protože neměl dříve fotbalisty ani zpěvačky, vymyslel si boj. Božské příbytky musely být božské, velké a tlusté a hodně zdobené. Jednoho dne ale člověk zjistil, že chce mít domy jako samotní bohové. A nebo ještě větší a lepší. Bohové se však na člověka rozhněvali a sebrali mu vkus a cit. Člověk už se ve svých domech necítil bohem a pojala ho úzkost. A tak se posadil na louku a poslouchal zpěv ptáků. Ale začala mu být zima a kousala ho všelijaká havěť.